to jasný, to si zkušej, že to bude hned natáhnout. Do počítače. Kabrikem, jo? No. Asi jo, jenom že jinak to nejde. Dojel. Tu auty.
posouvají se pomalu, jak a získávají území po metru. Yes, yes.
Nejlepší hráč Škoda Milan. Kolik hrajou? Škoda Milan. Ale tady je 15 minut. Nějaký zákeřnej dotaz dal na nějakého zástupce té firmy a oficiálně nic nevím. A víc neprozradil. Zákeřný. Už to byl zamýšlený na dědu, zamiloval tátu, vole, na mě. A když byl děda tak zamilovaný, tak taky. Jdeme na rekord.
On věděl, že neplatí, tak to. No, když neplatil, bloze. No ten gól. Jo, no to bloze z autu. Byl to ten malinký ještě pod rejličkama, jestli si ho pamatuješ, takový ten prostě prťavej. To je fakt jistě pěkně, to je tam, to neumíme přežádný těch. Ale to chce udělat z toho trošku nezávislý film. Nezávislý.